Ahoj děti, dnes si v Matýskově matematice otevřeme stranu 4, která je nadepsaná A4, a začneme prvním cvičením. Otvírám první cvičení a vidím hm, dlouhé zadání. Tentokrát ho přečteme nejdříve spolu. Přečti, utvoř otázky a odpovědi nakresli na osu a napiš větší, menší, rovná se. No pane, to je úkolů. Tak, něco tady už máme hotové, ještě nám tady Matýsek napovídá, tak to zkusíme vyřešit společně. Tak máme nejdříve číst, takže asi tady zadání téhleté úlohy. Tady vidím předložku na začátku, pěkně ji přečtu se slovem. Na sále je mnoho masek. Je tam jedenáct vodníků, patnáct princezen, čtyři jedenáct čarodejnic a dvanáct bílých paní. Takže to jsem přečetl a utvoř otázku, k čemu otázku. Aha, ono to tady pokračuje dál. A porovnávají se tady počty princezen a čarodějnic. Tak se mohu zeptat, kterých masek je na sále. Víc, dobře, tak to by byla ta otázka. Odpověď přijde, až to vyřešíme. A teďka nakreslit na osu. A to už tady je. Tadyhle je 15. Princizen, je to pravda? No je. Tadyhle je to přímo v zadání, takže já si to tady mohu takhle napsat. 15. A tady je ta osa obtažená červeně. Pěkně je to vidět. A 11 čarodějnic, tak tu informaci získali tady. Takže já si tady 11 také dopíšu, a i ten sloupec je obtažen červeně. No a díky tomu, že je to obtaženo, tak já vidím, že 15 je sloupec daleko vyšší než 11, proto a teďka dopíšu větší menší rovná se. Proto je 15 více než 11 a vracím se k té odpovědi na sále je více princezen nebo více masek princezen než, víc, než masek čarodějnic. Tak trošku složitá odpověď. Tak a do toho dalšího se pustíme ještě společně. Ono je toho hodně. Tak máme porovnávat tady piráty a vodníky. Už jsme si přečetli jednou to zadání, takže hledáme počty pirátů. Vidím tady čtyři, takže já si tady u čtyřky udělám takhle čárku a možná, že to udělám stejně jako oni, já ji udělám takhle červeně a červeně si to takhle obtáhnu a já si vemu pravítko, takhle ho tady při dám k té ose a podle pravítka obtáhnu tu osu. Od té čtyřky až na začátek, takhle, abych ten sloupec viděl daleko lépe. Tak, a teďka tady mám to porovnávat svodníky. vodníky, jo, a ti jsou tady, takže si zase vezmu červenou, a těch je jedenáct, takže u jedenáctky si udělám takhle čárku, abych ji nepřehlédl. Taky zvýrazním, vezmu si znova pravítko. A ten sloupec až dolů k nule. Obtáhnu. Fajn. No, a teďka už mohu říct, kterých. A já jsem si předtím zapomněl říct otázku, že jo? Kterých masek je na sále více? Tak vy po druhé nezapomeňte. No, a já mohu odpovědět, že čtyři. A vidím, že je méně než. 11. Takže pirátů je na sále daleko méně než vodníků. Tak co vy na to? Co to poslední zvládnete? Ale jo, postupujte podle tady zadání a dáte to. Tak přeju vám hodně štěstí, přerušte si video, vyřešte a porovnáme za chvíli svá řešení. dalo to trošku práce. Uhum, tak fajn, tak já ještě vyřeším to poslední. Takže co jste tady měli porovnávat? Kterých masek je na sále více? To byla ta otázka, kterou jste si dali. Vodníků, já si zase vezmu červenou. Vodníci, tady jedenáct, takže vy jste si udělali u jedenáctky klečárku, zakrouškovali, vzali jste si pravítko, a pěkně podle pravítka no, jste obtáhli tu osu, abyste to viděli. No a potom jste ještě porovnávali s čarodějnicema, a těch je jedenáct. Takže zase čárka, zase jedenáctka do kroužku. No a podle pravítka. Tak jste obtáhli. No a teď už jste mohli porovnávat. No, jo, ale když jste se na to pořádně podívali, tak jste viděli, že ty sloupce jsou oba dva stejně vysoké, takže 11 rovná se 11. A odpověděli jste: Na sále je stejný počet vodníků jako čarodějnic. A pro jistotu se podíváme ještě na tohle řešení. Ano, máme to úplně, úplně stejně. Takže fajn, trošku delší cvičení, nespěchali jsme, doufám, že jste to pochopili a začínáte vnikat do porovnávání čísel až do 15.